Druhý ročník velké ceny města Mostu v kolečkovém krasobruslení se konal v areálu netradičních sportů v Mostě. Své dovednosti v krasokolečkování, sportovním odvětví, které je v Česku na vzestupu, přijelo ukázat 42 závodníků. Jaký je rozdíl proti klasickému krasobruslení? Krasokolečkování jsme si pojmenovali, tak my tady v Mostě oficiálně to je jiná kolečkové krasobruslení. A oproti ledu, tak samozřejmě v bruslích. Je to trošku jiná technika bruslení, protože tam nemůžou ty děti dohrát, nemůžou zapíchávat zoubky, tady se odrážejí přes takový odrázový špunty. Je to jakože podobný sport, ale ve finále úplně jiný. Polovina závodního pole se ukázala na takzvaných rollerech, druhá obouvala inline brusle. Podporu v pořádání závodů poskytlo organizátorům město Most. Já jsem mluvil s paní Kordíkovou, která samozřejmě zastupuje krasokolečkování u nás v Mostě, a myslím si, že to může být tradicí u nás v Mostě a budu rád, když to bude pokračovat v tomhle formátu. Čestným hostem druhého ročníku velké ceny města Mostu se stala Radka Kovaříková, známá česká krasobruslařka, účastnice olympiád a světová šampionka. Myslím si, že je to taková fajn verze toho krasobruslení, protože přece jenom krasobruslení má tradici, známe ho všichni a jsem ráda za tady tu alternativu a myslím si, že má zejména v dnešní době a že má to budoucnost prostě podle mě. Tady to je takový úplně taková novinka úplná, ale jinak ve světě je to fakt velký sport už. V Česku existují zatím 4 kluby kolečkového krasobruslení. Všechny se zúčastnily mosteckých závodů. Děkujeme Kateřino a prosím známky za technickou hodnotu.